Takhle originální odchod ještě žádná mažoretka neměla. Jdou se hajnout, tak prosím vás, princezny, hlavně neusněte, abyste neprospali po tomto vyhlášení. Poprosím, aby se nachystal tým, který přijel z Dolního Benešova. Ovšem předtím ještě přivítáme tým, který přijel z města, které světu dalo první kostku cukru. Ano, Dačice, jdeme na to. Dámy a pánové, tady jsou dačické mimiberušky pod vedením Ilony Novotné. Dačické mimiberušky. A ženichy těch mimiberušek. Levá, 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 levá. Když to nestíhám, tak to doběhnu, že jo? Nic se neděje. Tak, mimiberušky z Dačic, zlomte vás. Těšíme se na vaše vystoupení. Tady je. Nádhera. Vystoupení od vystoupení ta laťka stoupá výš a výš a výš. Vůbec se naší porotě nezávidím to, jak bude muset rozhodovat. Ale bude muset rozhodnout. Tak jdeme na vystoupení, které nás čeká až za chvíli. Poprosím o Moravské Budějovice, abyste se svými repetkami